Já vás zdravím, přátelé, lidičky. U dnešního videa vám ukážu, jak si stáhnout zdarma živou tapetu. Jak už můžete vidět, na mém monitoru už mám živou tapetu a neplatil jsem za to ani cent. Dál nebudu mluvit, tak se dáme do videa. První věc, co uděláte, klikněte na vyhledávač, jakkoliv váš browser, a vyhledejte si prosím Lively Wallpaper, se to jmenuje. Hned ta první ikonka s tímhletím obrázkem prostě to musí být. Kliknete na tu první ikonku. Tak. Ono vám tu prostě otevře tu ikonku a klikněte na stáhnutí. Překladu, tady budete to mít v anglickém jazyku, ale překladu download znamená stáhnout. Jakmile si to už stáhnete, tak si to uložíte a půjdete z toho pryč. Jakmile budete mít stáhnutý, tak se vám hned ukáže na hlavní stránce monitoru. Jakmile už to budete mít stáhnutý na tom monitoru tady, tak kliknete na to, já vám to jenom předvedu, jak to vypadá. To už jsou moje obrázky, teda ne obrázky, tapety, živé tapety. Jo, tyhle jsem si stáhl sám osobně zadarmo. A je to M3, Bard, Vegeta, jo, Cyberpunk, Itachi, Kratos. Jakmile to budete mít stáhnutý, tak ono vám to dá na výběr, ale jenom ty prostě průměrný, jo. Jak můžete vidět, tyhle máte prostě ty aplikaci zdarma. Je to Matix Rain, Medusa a tyhle ty prostě trapný tapety, jo. Já vám ale teď ukážu, jak si stáhnout, jak mám přesně já zadarmo, aniž byste za to dali prostě cen nebo něco, prostě bude to zadarmo. A než vám to ale ukážu, tak prosím, klikněte na ikonku odběr, dejte prosím like a nějaký ten koment zanechejte. Jestliže se vám bude líbit můj veškerý obsah videí, který ne jakoby každý den, ale skoro každý týden postuju, tak by mě to hodně potěšilo. No, a můžeme jít do toho. Tak půjdete zpátky na ten browser, ten vyhledávač a vyhledáte si tohle. Jmenuje se to MoWalls. Jo, ještě jednou, MoWalls. A musí to vypadat takhle. Jo, je tam taková ta malá, pardon, je tam takový malý obrázek. Je to myslím, že dítě, bo já nevím, co to je, ale prostě to musí vypadat takhle. Klikněte na tu první ikonku, bum, jste tam a máte tady zadarmo výběr plno živých tapet, jo? Jo, máte ty abstract, zvířata, anime, to jsou ty prostě ty japonské, nevím co to je, prostě ty japonské. Můžete si vybrat i resolution, co znamená překladu, vole, teď mi to úplně vypadlo, lidičky. Rozsah, prostě rozsah toho videa, prostě ta tapeta bude vypadat, jo. To je ten rozsah, jo, resolution. Rozsah, ale na tom vůbec ani nezáleží, protože ten počítač a ten monitor si to prostě zpracuje sám, jo. Takže já bych na to vůbec na to nekoukal, na ten obsah. Ne obsah, co mluvím, lidičky, vidíte to, jak se sám pletu? Ten rozsah. Jo, máte tady fantazie, hry, lifestyle, landscape, filmy, jiné, pixels, jestli máte rádi pixels, máte to hodně. Jestli máte rádi a jste fanoušci sci-fi, tak toho máte taky tady hodně. A pak tady máte auta, jestli jste fanoušci závodních aut, tak máte jich tady prostě na výběr hodně, jo, těch živých tapet. No, tak já vám to teď ukážu, třeba dejme tomu, já si vyberu třeba toho Nissana GT-R R34 a ono vám to dá i tady na výběr, že se můžete i na to kouknout, jak to vypadá. A já myslím, že to vypadá fakt dobře. Hned na pravé straně vám ukazuje stáhnout živou tapetu, jo. Takže klikněte na to, vidíte, mě už se to stahuje, tak si to uložíte do nějakých
souborech, který už máte už vytvořený, a abyste to prostě nestratili, jo. Jakmile to už budete mít stáhnutý, tak kliknete na to, se ještě jednou na to podíváte, jak to vypadá. Vypadá to krásně. A teď si to prostě vyhledáte, jo. Půjdete z toho pryč a teď půjdete na ty vaše soubory. A já myslím, že to bude tady. Ano, je to tady. Já si to hned jenom přehodím tady na videa a dám si to rovnou na těch živých tapet, jo. No. Teď půjdete zpátky na to Lively Wallpaper a kliknete na tenhle plus, jo. Přidat, překladu tady to znamená přidat živou tapetu. Kliknete na to, tak. A dáte hned tu první, tady to. Choose a file, vyberte si složku. Jo, překladu to znamená vyberte si složku. Kliknete na to, tak já to mám, tady vidíte hned Nissan GTR, a to je jedno prostě, jo, Nissan, kliknu na to, bum. Ukáže se vám tajemstvo a můžete to přejmenovat, jo, může to být David, je to jedno, já nevím, Mirek, je to úplně jedno, můžete tam dát i autora, tu linku, něco o tom můžete napsat, co si myslíte, nebo co tam prostě zanecháte, ale já myslím, že to je zbytečný, takže jenom klikněte na to OK a ono se vám to tady krásně načte. Tak to trvá nějakých 4 sekundy, 5 sekund, bum, a je to tam, lidičky. A máte takhle krásnou zdarma živou tapetu pro monitor. Nemusíte za to platit, je to zadarmo. Prostě ten, kdo to vytvořil, nechce za to nic, jo. Udělal to pro lidi zdarma a nechce vůbec za to nějaký peníze, jo. Máte to prostě ličí zadarmo, nemusíte prostě vyhledávat na YouTube nebo tak, prostě ty videa a tak, když to můžete mít takhle zadarmo, když jste navrhl, jo, zdarma. Tak já se s váma loučím, lidičky, doufám, že se vám tohle video líbilo a nějak pomohlo, a jestli máte rádi takovéhle videa, tak prosím dejte odběr, like a koment, co si o tom myslíte, a zase na budoucí, lidičky. Tak já se s váma loučím. Peace!